Čau rodino, tak jsem mluvil se Zemánkem a jede letos s celou rodinou k moři. Hele, obrovský bazén s tobogánem, plavání, šnorchlování, potápění. Kalamáry, chobotnice, krevety. Zařídil jsem dvoupokoják. Já tě znám. Mě pošleš na jogu, děti budou na animačním programu a vy budete se Zemánkem u bazénu pít pivo. Tě to napadlo? Se bojím, že to tam bude samý užujsko. Já bych tady měla mít auto. Jaký auto? Tenhle jo. A ne tenhle. Brouček. Tohle to dojede k moři perfektně ještě dneska. Co náš hotel? All inclusive. Tohle bude náš hotel. All exclusive. Ty jsi vybral místo, kam pojedem a já zase, jak se tam dostaneme. To je fér, ne? Je, ten je krásný. Takhle si ho pamatuju. Víš, co se říká? Fordem tam, vlakem zpátky. Hele, jestli ty pivka nepřivezeš, tak jsi pro mě mrtvý muž. Jedem. Tak jedem. Proč nejedem? No to nejde. Co? Klid. No já se poseru. Tady je fakt vedro jak v prdeli mrtvý opice. Za jak dlouho tam budem? No ještě to chvilku potrvá. Dobrodošli, takový? Ty jsi z Prahy? Ne. A vy dva jste bráchové? Jedu jak Schumacher. S Monikou v kuchyni a Monika nikde. Výborně. No. Na nás. Jasná věc. Děkujeme, dáte si? Tak když jinak nedáte, děkuju. Starosto, Pražák má zase problém. Užij si moře. Spojení se, tak díky, čau. Tak jsme tady.